OK, já vás tady zdravím u mého dalšího videa a v dnešním videu hraju takovou anime hru. Jinak chci se omluvit, že nevyšlo City Skylines, za to se omlouvám, ale přísahám, že ho průběhu 14 dnů natočím. Úplně jsem na to neměl čas, takže protože jsem byl jakoby na jiném počítači, takže jo. Jakoby teď ještě furt jsem, ale proto to nevyšlo. No, tato hra je vlastně o, jak vidíte, tak možná některý postavy poznat, pokud se koukáte na anime. Jo, máte tady třeba právě, jak mám se jmenuje? Tanji? To stejně jmenuje, vidím, ona je to hlavní postava. Ježiši. Naruto, ježiši. Nezuko, no, samozřejmě to všechno znám. Jako reálně znám, jo, ale teď se nemůžu vzpomenout. No, od tebe neznám třeba jako asi jedinýho. U tebe... Jo, Krylo znám. No, fajn. No, a vlastně ty postavy se tady dají získávat. To znamená, že bychom to mohli zkusit. Ok. Sáš hodí? Ha, vyzkoušíme, kam. Vegeta. Vegeta je tady. Máme 4 pokusy na to získat třeba legendárku, kam to by bylo vůbec super. Iči. Ta nejhorší, kam. Unlucky, unlucky. Okay, nezlobím se, že? Mě padnou dvakrát. No, okej. Okay. Já se podívám, jak velkou moji sílu. 8, to je málo, škoda. Škoda. Hele, tak já to fuznu do tebe. Já si fuznu rovnou všechno takhle. Jo, já fuznu všechno. No. Jo, takhle se vlastně jde ještě vylepšovat tím fuzováním. Já mám teda Tenjiho jako takovou hlavní postavu vedle sebe. A můžete vlastně ty postavy tady i nějak jako tradit. A levelu 50. OK, já mám level 4, no tak to asi nepůjde, no. OK, dáme si play. Ne, play. Infinity mod. Planet Nima, ok. Hele, tak zkusíme si to zahrát s ním. Aha. Of course, já si to chci zahrát, ale nemůžu. Protože tu mapu nemám. Ne. No, se rozpadu, tyvo. No. Tak, dáme si, no počkám teda na hráč, když to chce. Kamo. A kolikátky tam, on měl akt 5? Capek to asi hodně tryhardí, co? To Capek má, tam nevidím, Infinity má. Jdem tam? Jdeme na to zlaté. Nebo to dím. Jo, anime Adventures se to jmenuje. Sorry, já jsem úplně zapomněla ten název. Omlouvám se vám. Anime Adventures. Jinak ta hra je něco na styl, jestli jste viděli někdy nebo hráli třeba Balloon TD 6, tak to je hodně podobný. A je to v podstatě o to, že za váma chodí nepřátelé a vy je musíte prostě zabít. To je všechno. Jinak drinking time. Another one. No. Hele, dáme si sem Tenjiho, protože on je extrémně OP, jako fakt extrémně. Viděli jste, teďka zabil třeba 2 naraz, jako ráno.
Já nezabila, já jsem akorát viděla. No, dáme si sem ale takovou jako menší jistotu. Takzvaně jdeme na jistotu. A takhle já jsem předchozí hru vlastně vyhrál. Já už mám nějaký hry na hraní. A takhle já jsem vlastně vyhrál celou minulou hru. Jenom s dvouma postavami, což je extrémní co? Nevím, jako záleží, jaký jsou to postavy, že? Ale třeba ten Tenji, on je extrémně OP, hej. Jako on se nezdá, jo, on teďka je to takový, jakože, no dobrý, má meč, ale on má 27 attack damage. A vím si, že to není, ale jako reálně, to není ani postav 55. To není ani prostě epika. Jako legendáry by ho dal reálně, jako Tenji, sorry, ale to je hodně OP postava, ty vole, no. A nám si skip a vylepšíme tebe, ať taky něco umíš. Tak, ty máš 26 tej damage. Jakoby, kolik máš teď? 31, ty máš 55, ty vole. To je fakt jako extrém. 42, no. Kámo, mě by zajímalo, jakoby na kolika se budeš na maxu. Jinak tady ta Nezuka, tak to je prostě jako její demon. Vlastně celý ten seriál, ze kterého je tady ten Tenji a Nezuka, tak je Demon Slayer. Takže. No, taky takový demon, takže... Zabiják démonu, asi zabijí démona, jak ale... To byl takový velký kamarád zrovna, Nezuka. Takže... Okej, okay, no. No. Kam ty ve? No, nevím. Big Titan. Juuu! Na maxu. Tak, dámy a pánové. Teď se dívejte, já si vám to dám na schvál takhle, jestli to teda vůbec projde, aspoň jeden. Kamu, please, aspoň dej ten Big Titan. Pojď, teď, oh yes, musím dělat takový tornádo velký. To je extrém. Big Titan. Kamu, prostě on dosáhne extrémně daleko. On se nechtěl spektitovat. A tak jdeme 52. Tenži 60. 50, 27. Okay. Slušný. No. No to je každopádně epika, to znamená, že bude samozřejmě lepší. Postupně taky. Asi se dáme nějakou jistotu. Asi ho dáme rovnou na max, vůbec jako bych se tomu nějak nebránil. Takže jo. Jinak tohle hra, jak už jste asi pravděpodobně poznali, je v Robloxu. Jako v tom Robloxu. No. Pokud vás to ta hra nadchla, no, tak si říkáte, cože? V Robloxu? Ano, bo mě to totálně teda co? Cože? Nic jsem neřekl, co? No, každopádně on má bez skvělou, ne ty, mě nezajímáš na zvuku. Kamu, on má bez skvělou, vidíte, prostě Rasengan. No, každopádně je tady vždycky 15 levelů, ještě abych to tak jako řekl. Je to prostě, jestli jste si všimli, mám docela rád anime z toho, jak se tady vyzná, tak to šlo docela jak asi vidět. Počít, ty nechceš na mák, dobrý. Fuj. No, dáme sem dalšího Tenjo na jistotu. Sázení takzvaně na jistotu. Ty to first, okej. Okay. Pojď, ještě potřebuji aspoň jednoho Tenjiho, kámo. Taková obrana. Ale ten jeho meč je super. Jak uděláš? Teď to tam lehce by bylo vidět. Teď to vylepším a ještě těch zbývá, mám pocit, jedno. A
budeš vylepšen úplně. Ale k tomu se asi nedostaneme, protože to celý vyhrajem. Možná. Nebo jo? Hráme. No jasně, kamo. Dvojitý tornádo. Kamo, nejvíc mám teda vyexpinu Nezuku, protože ona je extrémně dobrá. Naruto má teda 30, Tenji má teda 60. Hele, tebe nemám na max, hele, tak dokončíme waveku a dáme si tě taky na max. Jsem ještě vlastně tě neměl na max, já jsem tě i minulou hru měl jenom na tý pětce, no. Tak si tě asi dáme na tu šestku. Ty vole, teď jsi to bylo šestka. Jo, to bude šestka, to bude asi šestka na maxu už. Já mám pocit, že to jakoby se stupňuje, jestli jsem teda pochopil dobře, protože většina mých epických postav tak měla maximální level na šestce. Ovšem, nevím, jestli to taky je úplně vždy. Come on. Co zastávaj? Stoj se za Tenjiho. Už si zastáváte, hej. Já jsem tam takovou jednoduchou výpomoc. Je to konkrétně Naruta, která vám malinko pomůže s extrémně malým damagem. Já si myslím, že už jsou jako asi kompletně, že... Pardon. A nebo jsem mám dát toho Tenjiho ještě? Kámo, já tam dám ještě jednou Tenjiho. Když už to má být pořádná armáda, ať je to pořádná armáda. Vlastně je to takhle na částečky, no. Holy shit, Femo Titan. Tak, ale no, teďka ještě, abychom ho zešikanovali, hej. Kam šikanujte, dělejte. Ještě tady je jeden! Hej, starý! Starý, hej, stůj. Stůj, more. Tenji už je asi zbytečný, tady tam taky. Hej, vylepšíme tě. Ne? Nezuka, šup, kolik máš? Jak to ještě udělat, hej? Okej, dáme sem ještě jednoho ten, že jo, několik. Kamo, dáme jich sem několik. Hele, máme 9K, hej, tak... dáme ho sem. Jsem vyplýtal zbytečně. To asi nedáme. No, jsem posteral, no. Tady je nejhorší ondy hitovat jenom takhle ze zádu. Tak tady asi jakoby out, no. Záleží teďka, jestli on nás zabije úplně s těma hápkama, anebo ne. Je tam ještě fakt takovou možnost, ale... Wave complete. Defend. No, je to těžké, co vám budu povídat. No. Tohle bylo fakt zklamání, ale tohle jako... Ach jo.
No tak, já se s vámi, dámy a pánové, asi loučím, mějte se krásně, skládejte básně a u dalšího videa zase čau.